Obor právní asistence je zaměřen na obecně právní činnost v denním i dálkovém studiu. Doba studia trvá v obou formách 3 roky a studium je ukončeno zkouškou absolutoriem. Student po absolvování získá diplom a má právo užívat označení diplomovaný specialista. Každý rok student platí podle zákona školné ve výši 2 500 korun. Uchazeč se musí účastnit přijímacího řízení, nekoná však žádnou přijímací zkoušku. U dálkové formy vzdělání je nutné k vyplněné přihlášce dodat potvrzení o praxi, kterým jsou doloženy zkušenosti z pracovního trhu. Kritériem pro přijetí do denního studia je průměr známek z maturitního vysvědčení a pro dálkové studium počet let praxe a příbuznost vzdělávacího oboru s pracovním zaměřením uchazeče. Základní strukturu vzdělávacího programu tvoří 4 moduly, které jsou obsahově provázány. První je modul jazykový. Ten je zastoupen studiem cizího jazyka, zejména anglického, a je jedním z předmětů pro absolutorium. Stěžejním modulem je právní modul, který zastupují předměty jako jsou občanské právo, obchodní právo, pracovní právo, živnostenské právo, rodinné právo, právo Evropské unie, právo sociálního zabezpečení, správní právo, finanční a daňové právo, ústavní právo nebo právo trestní. Doplňujícím modulem je ekonomický modul, kde se studenti seznámí se základy ekonomiky podniku, oblastí vedení účetnictví a s obsahem práce personalisty. Pro pracovní trh je naprosto samozřejmá znalost práce s informačními a komunikačními technologiemi a také znalost korespondence zaměřené na právní dokumenty a tiskopisy. 1/3 studia tvoří praktická výuka, která probíhá 2 způsoby. První je průběžná forma. Studenti se formou návštěv a besed seznamují s vybranými institucemi, které aplikují určitý druh práva, tedy navštíví soudy, policii, finanční úřady, úřady práce, notářské a advokátní kanceláře, katastrální úřad, probační a mediační službu, věznici a jiné další. Druhý způsob je formou souvislé odborné praxe. Student absolvuje odbornou praxi na pracovištích vybrané instituce v rozsahu za 1. a 3. ročník studia po dobu 4 týdny a ve 2. ročníku po dobu 8 týdnů. U dálkové formy je tento rozsah pouze 2 týdny za studium. Praxe je realizována v institucích, které si student vybírá podle svého zájmu a možností. Při dálkové formě studia studenti navštěvují školu 1krát týdně. Výuka probíhá v konzultacích a je podpořena elektronickými materiály ke studiu, které student získá na elektronickém portálu školy. V průběhu studia mohou studenti využívat studovnu školy, která poskytuje zázemí pro práci na počítači, pro studium odborné literatury a nabízí k využití archiv absolventských prací. Studovna byla obnovena v rámci projektu Inovace a modernizace vzdělávání a odborné praxe vyšších odborných škol financovaný z fondů Evropské unie a České republiky. Pro ukončení studia musí student napsat absolventskou práci na zvolené téma a poté ji před absolventskou komisí obhájit. Studium je zakončeno absolutoriem. Po úspěšném složení zkoušky absolvent získá titul diplomovaný specialista v právní asistenci. Absolvent tohoto vzdělávacího programu je plně schopen pracovat v organizacích ziskového i neziskového charakteru, například v organizacích poskytujících právní služby, právní poradenství a právní pomoc. Jedná se například o instituce typu magistrátu města v oblasti soudů, státního zastupitelství, advokátních kancelářích a probační a mediační služby České republiky.